Jigoku Meguri je hra na PC Engine, kterou právě spouštím. Hodím si tady jenom náhled. Tak. Naladím si kameru. Ona mi to zase neukáže celý obraz. Abych neviděl. No tak dobře, já to, abych neviděl ten obsah toho obrazu, kam až sahá. To spustím. Musel mít aktivovaný okno. Aha, ono to nefunguje. Dobrý. Ježíš, co to je? Nějaký mimino. Co to je za grafiku, probůh? Já to potřebuji pauznout. Ale tohle nějak znám. Ale pod jiným názvem. Ale to bude asi něco jiného. U hrobů se začíná často. Já si tady jenom posunu kameru. Abych na té hrobě viděl líp. Tak, přes celou obrazovku to je. Tak, je to paráda. Takže já házím vodu, jo. To nejsem mimino, jsem spíš nějaký dědek, plišatý. Můžu rozbít hroby. Ne. Jo? A to, tenhle ne, jo. Tak jsem si sebral další vodu. Aha, to jsem asi rozbíjet neměl, protože mám nekonečnou střel. Protože jo, já jsem to vzal hlavou. Bylo těsný, tady se vylíhnul nový had. Jsem to sebral, nevím, něco. Tohle bude zničit? Nebude. Ale tohle jo. K čemu mi to bylo? Tyjo, had chodí po schodech. Vylezu nahoru. No tohle vypadá, že bude trošku hratelný. Ne. Skrčit se můžu. Lítají tady sice nesmysly. Ale jsem vykutal něco tajného. Tady taky. Au. Tam jsem měl zrovna nějaký měnič zbraní, nebo co to bylo. Tak proto si jdu znova. Ježíš, had mi skočí na hlavu. Tak pojď ty hadice. On to opravdu skočil. Musím rychle nahoru, než se vylíhne. Tak. Tady to vykutám. A ono je tam něco jiného. Jo, takový koule. To asi nebudu mít na furt, ne? Můžu to zničit tady? Ne. Tam se ubylo, co to je? To vypadá jak pivo. No, už mi to došlo. A mám zelený, jak to? Au, zelený vohýnek. Nejdu tam už. Ale tamhle toho bych mohl ze zhora zabít. To odsaď ho nezabiju. Tohle půjde po mně, nepůjde. Co to je? Nějaká nažavená kočka? Nebo liška? No co to je? Zabít. Jdu pryč. Co to je za piva tohleto? Co to je? No už to není, už mi to zmizelo. A ještě mě jsem kvůli tomu chcípnul. Už je po mně. Mě pohřbili pod vodou, nebo co to je? Nebo jsem na oblaku. Dobře, to byl jenom takový pokus. Kredity 2, nevím, proč se tady hraje na kredity 3. Ještě zmáčknu start. Jeden se odečte. A hraju. Zajímavý. Tak teďka, tady jsem v mapě, takže na hrobiště tomu se neříká. Pohřebiště. To taky ale není. To je hřbitov. Jsem na hřbitově. Jsem otočený špatným směrem. Proč si mám brát tohle? To mi dá jenom stovku. Proč tady lítají ty plamínky takhle úplně nesmyslně? To by mě teda opravdu zajímalo. Já půjdu teda horem, ale počkám, až mi skočí na hlavu. Tak. Protože tady to chci zbombardovat. Tohle, tak. Si vemu zelený koule. Nevím, k čemu to je.
radši jdu pryč, tady je to nebezpečný, jedu nahoru, dole jsou nažavený koč. Mě přešel hrob po zádech, ale už jdu odsaď. Tohle je takový divný, že tady lítají plamínky jen tak, jak se jim zachcem, ale mě přešel po zádech znova. Ježíš, já nevím, že jsou to nepřátelé, když je to zelený. Zelená kapka, no, nebo vohýnek. A ještě je naváděcí, až když přijdu blízko. Se objevil znova. Přiletí červený, chodící hrob, dobrý. Co je tam dole vůbec? Nemám jít dolem radši, co když to rozbiju takhle z dálky. Jestli by to byl ten chodící hrob, je to lepší z dálky sejmout. Oh, ohnivý koule, dobrý. Nespad sem dolů. To jsem neměl dělat, skákat tady na to, ale dobrý. Kdyby to byl chodící hrob, měl bych problém. Kapka. Tam dole jsou nějaký blesky. A tohle vypadá ošklivě. Co to bylo, sakra? Můžu to zničit? Asi ne. Můžu projít? Nemůžu. Jak to? Já tam chci. Tam byly hezký věci. Můžu posunout obraz zpátky? Můžu. No tak tohle zbraní se tam asi nedostanu. Možná bych to musel hodit na ten kokon nahoře, ale to asi ne. Půjdu spodem, když tady mi všechno ukazuje, že mám jít nahoru. Já se toho nebojím. Ježiš, ten byl nějaký tvrdý. Ale nějaký zrcátko. No, tak nakonec stejně musím. Přeskakovat, jak jouda. No, skočím přímo hrobu pod nohy. A rovnou jsem tam i zůstal. Start, že se připojím, nebo co to tam bylo? Nevím, co to bylo, ale jsem na začátku, mám 0 bodů. A... Tak to bude těžší, teda. Tak tady na to, je to na čas není, takže tady můžu vymýšlet taktiky. Tohle to jsou asi jenom body. Tak teď nevím, jestli jsou to body, nebo jestli mi to zvětšilo to... Půjdu spodem. Jestli mi to zvětšilo ty koule. Beru si pod další, ale nevypadá to, že by se to zvětšovalo. Půjdu radši nahoru, těch lišek se bojím trošku, tohle mě přejede. Ale já jsem byl obratnej. Už jsem viděl, že je to... On ten plamen vypadá, že je hodnej. A až když jsem blízko, tak ke mně se rozeběhne. A zjistím na vlastní kůži, že je zlej. Tohle je taky zlý. Ale když rychle mačkám. Tentokrát jsem se nenechal nachytat, ale... Co to bylo? Počkat. Jo, takhle. Už to chápu. Já, když mám ty jiný střely, tak je můžu vyházet. A pak, když dám dolů, tak oni vybouchnou. Nebo udělají nějakou speciálku. No, ještě je teďka vzít někde. Pivo, to mi nepomůže. Ale zdá se mi, že když beru pivo, tak se nic neděje. To budou vlastně jenom body, že je tady toho tolik. Počkat. Jak to, že se zbudil, teď se mu to házel na hlavu a nic se mu nedělo, nebudil se. Jdu spodem. Se nemůžu prokopat. Asi do hlavy mu to nevadí, jsem do boku. Nejde zničit prostě. No a
tady jsem asi skončil, tady na tom přeskakovadle. Čekaj, já půjdu takhle dolů. Teď se tady praštím do hlavy. Co takhle? To je asi bezpečnější. Ještě nevím, jsem ještě nevyzkoušel to skákání, jestli když dlouho držím, jestli skočím vejš. Je to úplně jednoduchý. Doufám, že tohle půjde zabít. No, aspoň, že tak. Takže skočím malinko, skočím hodně, jo. Takže vyplatí se držet. A tady to vypadá bosácky. Nebo podzemňácky. Co to tam je? Tady bude had. To je konec, aha. Soška nějaká, s šátkem. Takže jsem dál. Ježiši, já jsem na loďce. Aspoň, že to samo nejede, můžu skákat. Schovávat se. Jo, já už jsem se bál, že to tady samo pojede, takhle by to mělo být v pohodě. No, tyhle ty modrý vojínky, nebo co to je? Ježpr. Tady je díra ven z levelu, to se mi nelíbí a tady se můžu praštit o hlavu. O hlavu jo, ale o šutr hlavu. Hlavou. Hlavou o šutr. No prostě o šutr se můžu praštit, což je blbý, kdybych se to stalo, tak bych se praštil. A odpálil bych se přímo do díry. Vemu si tady pár piv. Co to sakra je? Nevím, co to je. No, říkám tomu pivo. Tvrdá voda tohleto. Chtělo by to změkčovat. Já myslel, že bude chodit zase nahoru dolů a on šel normálně do strany ten vostnatej věc. Bože, připojit se chci. Ne, já jsem se nepřipojil. Jde to vůbec? Jak to, že mám 3 kredity? Co to je za nesmysl? Tady nejde o ničem házet. No, tak co to na mě zkoušíte? To je asi předělávka z automatu nebo co. A dalo mi to furt 3 kredity. Asi. Tak to budu chodit furt od začátku, jo. To není dobrý, teda. Samozřejmě daleko nedostanu, typuju to tak na 3. level. Tak jdeme na to. Takže pokud tohleto všechno, tady jsou všelijaký různý věci, to je pěkný, ale jestli je to jenom kvůli bodům, tak to nemusím sbírat, jo. A já jsem někde sebral ty různý, ty velký koule, tak jsem sebral barevný jiný, ale to nebylo, že bych je sebral, jako že by tak vypadaly, jsem sebral něco jiného, a nevím co. Hezky. A vylezu si do bezpečí tady k hrobu chodícímu. Tak. Do prčic, já na to vždycky zapomenu, že on jde po mně. Takhle trapně ztracený život. Já půjdu spodem. Na truc. Na mě zařvala a odešla. Hele, tady nějaký propadlo. Co to je? Já to chci dolů. Co když tam nechám spadnout vohýnek, propálí to? Nepropálí. Tohle tady nebude ale jen tak. Hrobe, pojď to proděravět. Jak to tam dostanu? Já chci dolů. Pauza. Vozembouch, ale sem už se vracet nebudu. Možná bych měl mít nějakou jinou zbraň. Třeba ty velký koule nebo něco. Tak jsem měl, že to už se asi nedozvíme, protože mám zelený, zkusím tam jít se zelenýma. Taky nic.
A když mám zelený a dám dolů, tak co se stane? No, takhle to vybouchne jako hvězda. No, tam je na prd. Ježišmarja, on tady bude... Já jsem mu chtěl stoupnout na hlavu a doufal jsem, že mě to nezabije, respektive chtěl jsem sice skočit před něj, ale pak když už jsem padal jenom na něj, jsem si myslel, no tak teď se připojuju, ne? Akorát, že se připojím na začátek, protože jsem se nikam nedostal. No, jen co se to naučím, jak to bude lepší. Půjdu spodem, tam jsem viděl zajímavější věci. Ale musím dát bacha. To bylo děsný teda. Pořád půjdu spodem. Ani liška mě nevyděsí. Tady chci něco speciálního dostat. Ještě, že jsou odrážecí ty koule. No, tady zase nic. Bohýnek. Já jsem sebral ohýnek a mám větší koule. No, to znamená jenom, že to můžu použít víckrát, tu speciálku. Oni se zase zmenší, když ji použiju. Tak takhle se na ně nesmí. Já, když jsem tam viděl ten power-up, tak jsem ho mohl měnit, že jsem do něj střílel. Hele, já jsem o něj nepřišel, jak je to možný? Jsem mu červený. A tím bych mohl propálit to dřevo, ne? Kde to bylo? Bylo to tady vůbec. Nejdu zbytečně daleko. No tak tímhle bych to stejně nepropálil, už jsem to vyplejtval, sakra. No, tak konec experimentů. Nevím, jak se dostat dolů. To zase tolik nejde. No. Možná bych mohl dostatečně dlouho střílet i do toho. Je to možný. Tam do toho, do té zábrany vpravo, ze které lítají tyhle nesmysly, co tady budu teďka obcházet, tak do toho se taky střílel docela dlouho. Ale řekl bych, že to nebude ono tohleto. To jsem byl úplně nízko. Takže mu chodím po hlavě a mu to nevadí. Divný. No, jsem se praštil do hlavy. To mi snižuje skok. Docela výdržný. Takže by to mělo být v pohodě, ne? Tady jsou ještě bohýnky. A teď už tady bude jenom hadice. Tak. Zakončil jsem to skokem na hlavu. Tak, teďka voda. Tam dál vidím nějakou lávu. Takže opatrně, jeden život. Když se tady nespěchá, to nemusel být zase takový problém. Radši se schejbnu, než abych ho ničil. Tak, tady byla nějaká ta zrada. Že tady chodila ta ostnatá koule, jak se jí zachtělo, a ne vůbec tak, jak jsem myslel, že bude chodit. Tak kde je sakra? Tady byla tvrdá voda a koule. Ona zajede dolů a vyjede nová, že jo? Nevyjede. To je ta lepší varianta. Sakra, ona vyjela nová, dělej. To byla ještě úplně ta nejhorší varianta, že to vyjelo, až když jsem tam skočil. No, to bylo nějak pomalinku. Jsem si skoro myslel, že to budu moc ničit. Vodou nahoru. Jdeme, tak.
Ježíš, ona se otočila a jela zpátky. To je takový parchant koule osnatá. Co je zase tohle? Ty bonus mi sem vběhnul, že jsem se takhle, že jsem zapomněl úplně střílet. Tak. Teďka už vím, co čekat. Takže ostatní kouli se nedá věřit. Ježíši Maria. Připojit. Kredit 1. Jsem ve druhém. No, aspoň že tak. Bonus, dej mi nějaký tohle, co to je? To na stovku, to mi musí dát něco jiného ještě. Mám červený střely, to by bylo ono, to je přece vojínek, ne? Bezpečnější. Taká divno ryba, nebo co to je? Přes půl obrazu. Tak, ostno koule, kde seš? Tady ještě nebude. Teď teče voda do kopce. Vodo, vodo, vodo. Voda má, voda má. Žiju. Nějakým zázrakem žiju. Aha. Sakra. Vždyť to bylo tak jednoduchý. Protože tady dělám takovýhle voloviny. No ale teď už to bude snad v pohodě, ne? Tady bych mohl jít klidně spodem, já nevím, proč chodím nahoru. Protože si tady chci vzít tu helmu, která nevím, k čemu je. Tak tohle mě tady bude ohrožovat. Tak, teďka vesele spadla dolů a já jdu horem. Nebude další. Ale to už mě neohrozí. Tady přeskočím a tady jsem ještě nebyl. Asi tenhle ten duch, nebo co to je. Musel jsem trošku jít zpátky, tady jsou nějaký ryby, se tady rodí z vody. Radši jdu dál. Tuhle sejmu. Doufám, že se ty ryby nevyrodějí zrovna pode mnou. Tak budu muset asi nahoru radši. Je tam sice osnatá koule. Ale s tou se dá pracovat, když tak. Dobrý. Vypadá, že oni chtějí, abych šel nahoru. Tohle nepřeskočím, to budu muset přes tu tvrdou vodu. Takhle. Na to docela míru milovně, kdyby to nebylo tak vražedný. No, to nepůjdu nahoru, tam asi nic nebude, tady je konec. Haleme se. No, tak jsem ve třetím, jak jsem předpověděl. A s připojením teda. Ale nebyl tak těžký level, aspoň mi to přišlo teda. No, asi ani ten první, no, stačí dávat bacha. Tak co pak bude tady? Tady jsou zase tyhle vojínky, ty nemám rád. Ježíš, co je tohleto? To dělá pěšinku na plešce. Ten vosten dole. Ježíši. To přežil. Jsem ani nečekal už. A kdybych neměl takovýhle koule, tak nevím teda. Aha. Spadne mi to pod nohama. Dobře. Ona mě hryzlá, ohnivá ryba. No to je hezký, že mám takovýhle balvany. Jenže tyhle ryby jsou zlý. Co bych takhle nějak přeskákal, aby tam něco zbylo. Jak to, že mě zabije i skrz to? Tak tohle je podvod teda. Jo. Fialový. No. Co s tím? To musím asi proběhnout, nesmím se tady zdržovat, no. To je blbý, no. Ježí,
Ježišmarja, Ježišmarja. Neměl jsem jít dolů náhodou. Mám opravdu jít sem, nejdu sem náhodou úplně zbytečně. Já jdu slepou chodbou, tak teď jsem váji, teď už nikam nemůžu. Počkat, tudy jsem šel taky, ono se to tady objevilo znova. Co když půjdu takhle úplně pryč? Tak mě tady zabije nesmysl. Ono by se to tam objevilo asi znova, to, musel bych to znova přejít. No. No tak teď už se nepřipojím. Tak 3 kredity už vím, proč tam mám. Takže nejdřív hřbitov, potom voda, potom nějaký podzemí. Podzemí bych ještě mohl dát, ne. Musím se na to pekelně soustředit. A tohle mi přijde těžší, než ta voda. Hlavně tady ty plamínky, to je úplně to nejhorší. Oni nejsou naváděcí, oni jenom se odstartujou. Když k ním přijdu, půjdu radši horem. Ta liška mě tam furt znervózňuje. Počkáte, když se trefím do vršku, něco dostanu, ne? Ne. No a tady jo, možná se musím správně trefit. Tady taky. Mně to přijde, že z každého hrobu něco dostanu, ale musím to umět. Ne, co když je to chodící hrob? Samozřejmě, že bylo by po mně. Chytře jsem uspořil život. No tady teda nevím, jak se tam dostat. Dostal bych tam ty fialový. Nebo že bych tady musel opravdu týden mlátit. To je blbost, ne? To je nesmysl. Ale proč je tady? Jo, ono to bliká. Že v tom stojím, jo? Divný. Možná se to má nějak odevřít. Tím propadlem, co tam bylo, no, tak to se nedozvím asi. No sakra. No jak to, že mě zabije, když na mě nešlápne? Ztracený život, už nemá smysl. To bude určitě něco, že musím dojít doprava. Pak se vrátit a pak to tady bude otevřený. To zkusím. Když mám stejně ztracený život. On se tady na tom žebříku chytí sám. To je taky dobrý vědět. Se praštím do hlavy, to nebylo chytrý. To mi zkrátí ten skok, lepší skočit tady ze spoda. Tohle zničím. Tak, a teďka se vrátím. Taky nebylo dobrý. Tak to tady aspoň vymlátím. Tak a teďka buď bude otevřený propadlo. Jak to, že tam lítají zase ty bubliny, lítali z toho prkna, který jsem rozbil, ne? No, tady se samozřejmě nic nezměnilo. Ještě mě zajímalo, jestli se můžu vrátit. Že jo. A když se podívám do toho propadla. Co to bylo, kam letěl ten had? Co to tam zkoušel? Ježíši Kriste, já se to nedozvím. No, tak je to teďka zničený, nebo to mám zničit znova? Já bych řekl, že to mám zničit znova. Ale teďka mám červený střely. Taky nepůjde.
jsem skočil tak vysoko, když jsem nedržel. Ježíši, my se to nedozvíme ani. Nedozvíme, jestli ten totem tam byl pořád ještě zničený nebo nebyl. Tak znova, teď já na to kašlu a jdu dál normálně do konce. Hele, volínky jsem dostal hnedka. Ne, že by to bylo k ničemu. Z těchto modrých volínků vůbec nemusím bát, protože já je můžu aktivovat a normálně jít dál. Oni půjdou takovým obloukem kolem mě. Takže jsou úplně bezpečný. Tady zabiju hada. Tohle zabiju radši takhle, protože si vždycky myslím, že je to... Že je to chodící hrob a taky, že je. Tady někde už to bude nebezpečný. Ten probudil hrob, to jsem ani nechtěl. Jsem chtěl jít prostě takhle doprostřed a skočit. Tohle nebude dobrý do prčic. Tak já už se nedostanu ani. Já říkám, že tenhle level je nejtěžší, ten první. Ten vodovej mě tak bavil, takový pohodovej. Takže jsem na to skočil z toho hrobu. No, z tohohle už tam neskočím. Mi chcete říct, že celou dobu můžu jít tady spodem, tady vylíst na ten neprobuzený hrob a tudy tam vylíst, pane bože. Co se mi dělají srandu? Ať to zabiju v oce, ať to bude bezpečnější. No tak aspoň jsem našel na další taktiku, ale já bych spíš radši našel taktiku na otevření toho propadla, to mě zajímalo víc. Takže teďka voda, to mělo být v pohodě. Ta podzemí nevím, to je horší, tam jsou plošinky, které nebrzdějí na konci, takže to přeskakování je těžký, když člověk neví, kde končí s tím pohybem. Ale zatím jsme ve vodě. Takže. Nějaký bambus nebo co v ruce? Tak tady to by mělo být všechno v klidu, když tady nebudu dělat blbosti. A nebudu zbytečně spěchat. A teď, kdybych spěchal, tak bych to měl všechno jednodušší. Tak bych to stihnul. Když se bude někde objevovat koule, ale až za mnou, tak je to v pohodě. Tohle přeskočím, mohl jsem trošku dřív, trošku jsem zariskoval. Mohl jsem jít spodem možná tentokrát. Proč já vůbec chodím tady horem? Co nějaký naštvaný ty lítáci. Nějaký rychlý, tyhle už jsou v pohodě. Koule, tak. Zachovat klid. Ducha sejmu. Se bude někde objevovat, nebude, ostnatá koule. Rybu zabiju, tady bude malá, to byl asi ten záblesk, co se tam objevil, ten výbuch. Půjdu horem. Trošku mě to tady, sakra, oni letěli dva v sobě, hele, speciální pivo. Oh.
takhle jsem si to vzal poprvé ten bonus. Speciální pivo mi dá tyhle maximálky. Ale proti ostatní kouli mě to neochrání. Já radši přeskočím, vypadalo to nebezpečně. Musí to brát. Ono se mi to zmenšilo. Jak to? Já myslel, že budu mít ohnivý maximálky. No tak to kdybych věděl, tak si to stejně vemu, protože to asi nešlo přeskočit. A možná šlo. No takže jsem tady v tom problematickém levelu. Já nevím, jestli mám jít tamtudy spodem. Podle mě ne, když nahoře jsou ty plošinky. Já mám největší střely a nestihnu ho zabít. Taky dobrý, no. Oni se odráželi a padali za mnou, no. Za mě. Tak pak jsem neměl co střílet. Já jsem tam máchal na prázdno tou ručičkou. Když oni ještě jedou. Já můžu maximálně vystřelit 4 na jednou. Ach jo. Život v tahu. No, tady zase tohleto. Já to musím vzít narychlo. Nesmím tady čekat. Musím to jenom jednou načásnout. Tady bych mohl zkusit jít dolů. Asi bych to nedělal, tam běhá ryba. Navíc on tam asi nějak propad. Ne, mohl bych to zkusit. Mám to zkusit. On tady kam vede. Je tam nějaký oko. Ježiši, přeskakovací tohleto. To oko mě bude chtít zabít. Já to vím. No, tak teď musím koukat na oko, ještě na plošinky. Uf. Risknul jsem to, ale nic jiného jsem dělat nemohl ani. Co to je? Aha, zničitelný plošinky, takže jdu rychle. A teď já musím spadnout až dolů, já nevím, jakou rychlostí padám. Žebřík. Aspoň vypadá to jako žebřík, jo? Je to žebřík. No, to si... jsou dobrý. Takový šílení skákání, to mi nedělejte, tohle přece. A rybu jsem sejmul, nesmím zastavovat, nesmím. Mě chce zabít. Rychle pryč, ryby, všechno tady na mě padá. Co to je? Já jsem neskočil. Já jsem se odrazil od té bubliny. Nechci to, nebo mi to zase zničej. Takhle. Už se ani nevšim, že jsou tady nějaký skákací ohně. Tak když ta plošinka, základ je, že když jezdí plošinka sem tam, tak když dojíždí na konec, tak se zpomalí, za prvý, abych na to dobře doskočil, za druhý, abych věděl, že už tam bude končit a bude otáčet směr, to tady není. No, mám tak na velký střel, jak si zmenším na červený, no. Pivo mi zmizelo. Já jsem byl tak daleko jsem byl. Počkat, já jsem chtěl vyzkoušet něco. Jsem chtěl vyzkoušet skákání po bublinách. Teď takhle hodím tu kouli. Můžu se od ní odrazit? Já jsem se tam předtím od něčeho odrazil. Asi nesmysl, to by tam musela být díl. Já nevím, co mi asi nezdálo. Já nevím, co se tam stalo. Jsem padal do lávy a najednou jsem se odrazil a spadl jsem do lávy až potom. Když oni strašně rychle bouchají. No, já nevím. Sice se mi to nezdálo, ale nevím. Nevím, co se tam stalo. Já to tentokrát zkusím teda tady horem. Tady je to aspoň bezpečnější. Takhle hezky jsem tam nalez. Tamhle nahoru, když půjdu nahoru, tak tam nepůjdu, no, dobrý, takže takhle bezpečně nalezu. Takhle by to mělo vypadat, to nalezání na plošinky, když už nespomaluje.
No, takže on doleze až ke mně. No, jenže on je to rozsynchronizovaný, takže teď vůbec nevím. To je úplně to nejhorší, co může být. Teď tam skákat nebudu. Teď. No, ještě se bouchnu do hlavy, jo. Ještě jsem to nevěděl. Bojím. Teď jsem tam mohl normálně přelíst úplně bezpečně. No, tak tohle jsem se bál nejvíc. Když to jde nahoru, to bych tam asi neměl skákat. Teď bych tam měl skočit. No, tady mě přejede vosnatá koule ještě ke všemu. Teď tam nepolezu, i když taky by to šlo. Tak bylo by to úplně nejbezpečnější. Teď tam nepolezu. Jo, teď by to nešlo. Ale teď bych tam možná mohl vlíst. Teď to zkusím. Tak. Už jsem v bezpečí. Jo. Dobrý. Tady je blbý, že se ty bodáky znova objevujou. Jednou zničím a oni se tam objeví znova. Nebo jednou teda spadnou. Nějaký embryo divný. Vybourávací kostky. Já tam nemůžu. Jak to tady pracně vybourávám, já tam nemůžu. Nějaký trik s tou bublinou, že? Nebo já nevím. Musím vám rozeběhnout. Ne. Se prostě nedostanu. Možná jsem si tady měl nechat nějakou kostku někde. Takže já musím propadnout dolů. Tady bezpečno, jak to, že to jde krz zeď, sakra. Fuj. Tak nebylo tady bezpečno. Nechci to pivo, radši ještě skočím hlavou do piva. Teda do koule. Já to tam nechám. Tady je to bezpečný. Ale teď malinko taky můžu skákat. Aha, já můžu skákat jenom do dvou vejšek. Buď malinko, nebo prostě víc a to je předem daný jak moc. Co to je? Je to hodný? Asi jo, když to zmizelo a nevzal jsem si to. Tohle nevypadalo, že bylo hodný. To je zem? To je zem. To jsou nějaký lebzy. Jau. Ze země vylezla lebka a zabila mě. No jo, tady je to hodný. To na mě. Já jsem si myslel, že to bude tohle, co mi dává bonusy, ale radši jsem si nevěřil. Tohle už mi bonusy nedává. Takže já jdu. Tady je lebka. Tý se bojím. Co s ním mám dělat? Zabitý. To je řešení. A přejede mě šutr. Fialový a ještě fialový. Já tady zabiju lebku. Tady mě přejede šutr. Pojede znova ten samej, že jo, ale přejede mě znova. Ne jo, co bych tady hodil takhle speciálku? Co bych ji hodil znova? Bych zabil tu lebku. Do prčic, když už jsem šel zpátky. Ježíši, ne, už jsem byl daleko. Ještě jedno připojení, ale zase úplně od začátku. Ježíš, ono to prolítlo. Já jsem si to chtěl změnit na něco. Nevadí. Stejně potřebuji tady ty blesky. Že jich mám málo. Se můžu skrčit ve vzduchu. No jo. No, tak jsem si díky tomu vyplejtval jeden blesk. To se vyplatí. Ryba. Myslel, že tady, když
půjdu nahoru, že to bude jednodušší. Nevypadalo to úplně teda. Jasně. Tam nebyl most, já jsem neměl kam jít. Co mě vraždilo, tak tam dole. Tam vím, že to bylo zlý, všechno mě tam zabíjelo, ale se na druhou stranu možná by to bylo lepší než tady. Jestli to vůbec vedlo někam do nějakého cíle. To teď jsem tam mohl krásně skočit. Tam skočím teď. Mám dojem, že nějaký ty přeskoky jsem tady udělal úplně haluzoidně. Tam nebudu skákat, to bych tam nemusel doskočit, když jedeme oba nahoru. Teď je to bezpečnější. Takhle. Tohle by mohlo teď vyjít. Tak. Tak. No, já ale potřebuji fialový. No, zatím je čas. Asi tam vůbec dojdu. Jo, a teďka bacha. Tady si nechat schody. Jo, to bude ono. Co? Tak a jsem tady. Hromada piv a fialová. Sice nějaká malá. Tady bych mohl prokopat díru, ne, abych se tam dostal tudy rovnou dolů. Ale tady to není těžké, ale oni mě tady zazdili. To má znamenat. Ještě mě chtěli zabít. Ke všemu. Zazdít a zabít. Tam nejdu. Nebezpečný, tady mám něco vybavné. Jenom plamínky. Už jsem zase tady. No tady to bude rychlovka teda. Já už zase nevím, jak jsem to dělal. Co když ho zabiju tady to ručně? Nebo takhle to projdu. Ježiši, šutr blbej, na něj jsem úplně zapomněl. Tak, dej mi bonusy. Fialovej, tak hodnej, ještě jeden, tak paráda. Co to změnilo nějak úplně divně barvu a pak to zmizelo. Možná to jenom jako prasklo. Tak, teď ho zabiju ručně. Tohle nechci, jděte s tím pryč, vemte si to někdo. Už to zmizelo. No, teď musím zabíjet znova. Tady bude shooter, ale ten zabiju takhle. On nejde zabít, aha. Tady bude znova, paráda. Úplně jednoduchý. On skáče vždycky, když padá z vejšky, z nějakého rohu, tak skáče do vejšky, nevím proč teda. Radši vidím speciálku. Tady jsem minule umřel. Asi tady umřu znova. Nechte mě v plamínek. Já žiju. Poslední život, poslední všechno. Vodní koule mám jenom. Lepka, radši jdu sem. Co to je? Šutr. Skákající šutr mě zabil. No, ale ještě bych se dostal dál. Myslím, že když bych tam takhle vyskákal, tady ten skákající šutr jsem byl možná vpravo úplně v bezpečí. Tam už musel být někde konec přece. Tak já chci vidět ještě další level, ještě jednou to zkusím. Což neznamená, že ten další level uvidím, ale uvidíme. Co tam je potom? Z té grafiky nepoznám. Tak se ukažte, to musím odmáčknout všechno. Tady vlastně v tom prvním levelu jsem zjistil, že můžu jednodušejc
udělat ty žebříky, takže já půjdu na mé spodem. Doufám, že ta liška mě nezabije. Což mě asi teda zabije, ale uvidíme. No, já mám tady tohle, to, co potřebuju. Zabije mě naváděcí hrob. Teď to vím, že mě zabije, že ho nemůžu takhle obejít. Přeskočit ho nemůžu. Proč to dělám? No, tady dolů mě vždycky nepustí. Počkat, což by, když bych... No, nic. A nebo jo, to zkusím ještě. Když takhle naházím ty koule sem. Takhle hodím kouly. Kdyby ten blesk, kdyby ta koule bouchla na tom, jsem si myslel, jestli by to nepropálilo, a to asi takhle propakaný nebude. Mám největší. Tak teď to jdu ale vyzkoušet. Ne. Fuj, oni mi to chtějí všechno takhle pokazit. Ne. Asi ne, bych řekl. Nezvětšujou se tam ty praskliny na tom prkně. Určitě ne, ale já tomu nevěřím, já to radši ještě zkusím. Bohužel. Tak nevím. Ale to mě zajímá, sakra. Teď jsem si vzal ještě něco úplně jiného. Mě zajímá víc, než se dostat do čtvrtýho. Zase budu se dívat na nějaký YouTube, ale tam to nikdo nebude umět. A nebo naopak to tam bude umět ten, kdo to hraje vlastně. Protože tohle nebude hrát normální člověk. O, pořádný ohně. A možná by mi ukázal, jak se jde tady do toho. Co když to odpálím? Tak nic. To je stejný, ať mám jakkoliv velký odpalovadlo. Jsem to mě změnil na zelený, takže teďka musím jít tady po hlavě. A je to úplně pohodička. Ne, to ještě není zničený. Tak to není pohodička. Když dělám blbosti, tak to pohodička není. No tak to už mě můžete rovnou zabít, tady vymýšlím v prvním levelu. Zapně. No. 68 tisíc, jo. Jsem nahrál v prvním levelu. Jak to, že ještě žiju, když už jsem neměl životy? Co to je za nesmysl? Jsem teda na skóre celou dobu nekoukal, ale 68 tisíc. Nechci se připojit. Chci od začátku. Proč bych se připojoval do prvního levelu? 68 tisíc je high score? Co to je? Mám nula. A tady dostávám absolutní almužny přece. 30 korun, 130, 230. Tak kde jsem vzal 68 tisíc? Co to je za záhady? No ale už mám 1000, takže možná to není nesmysl. Možná je to úplně normální. A jako celou tu dobu, co jsem hrál tam ten rekord, jsem se dostal nejdál, jsem měl míň, jo. Taky divný. Co to je? Kde jsem to vzal? Teď se dějou věci. Jsem možná neměl takhle trapně vyplejtovat. Jsem si splet čísla, nuly. Já už nic nesplet, ne, to vidím. Do 60 tisíc ještě umím počítat. Mám pocit, že mi tady někdo usiluje o mý duševní zdraví. Už pomalu nevím, čemu mám věřit. Ale že by mi to střílení tady do toho dávalo nějaký body. Prdlajs. Tak teda opravdu nevím, co se tady dělo. Tyhle nebudu probouzet. Říkám, že je nebudu probouzet. Tak. Tady nasednu. Teď už je mi všechno jedno. Tady to rozsekám na hadry. Rozsekáno. A vymalováno.
Dobrý, no, tak já jsem si to změnil, tady vykutám ze země nějaký bonus, který ani nechci. No a mám 20 tisíc, ani ne. Kde jsem za 68 v prvním levelu. Že by to bylo tím, že jsem tam házal ty speciálky a ono to zabilo všechny na obraze. To se mi nezdá, že by to bylo o tolik rozdíl. Asi jo. Nic jiného mě nenapadá. Takže teďka tenhle pohodovej hezký level. Klídku si ho dám. Rybáka zabiju. Tady jsem se nikdy nepraštil do hlavy, když jsem to předpovídal, že se stane, čemuž se teda divím. Pivo si vemu. Pohodička. Míru milovná hra. Tady jsem mohl rovnou naskočit a nemusel jsem tady čekat, protože když tady budu čekat, tak to bude nebezpečný. Ale ani není. Tak, přeskočíme. Zabijeme, ne, přeskočíme radši. Koule, odjeď. Spadni do propadliště dějin. Aha, to nebylo propadliště, no tak to nevadí. Tak si žij. Já tě nechám žít i s tou rybou. Tebe žít nenechám, ty bys mě tady bombardoval. Tak. Tady vyleze malá ryba. Tady asi vyjedu nahoru. Ne, to jsem je úplně nechtěl. Nakonec jsem si to rozmyslel a už bylo pozdě a naštěstí se mi nic nestalo. Doprčic. Musel jsem vzít zpátečku. O! Nevím, kde se to tam vzalo. Každopádně. Mám maximálky ohnivý. Tady je určitě nějaký bonus zatím. Takže já to nepřeskočím. Nevím, jak se tam dostat. Radši jdu sem, než mě tady zabije koule. No tak tohle byla pohodička a teďka peklo. Nic nevidím. Zase jsem měl vyplejtvaný koule. Tak, tady poběžím rychle, nemá cenu na nic čekat. Tady počkám, oholí mi to ksicht. Tady vyskočím nahoru, hleda, že bych si rozhodl, že půjdu spodem. No a teď tohle to soukromý peklíčko. To nebylo dobrý, to bylo přímo špatný. Jdeme si na procházku. Jakoby se nic nedělo. No teď, když spadnu dolů, tak mě tady něco zabije. Nebo mi na hlavu skočí to tam. Ne, zabije mě to. To už se nedá. Se tam nemůžu vrátit, protože tam není podlaha. A sem se nemůžu vrátit, protože mi skočí na hlavu ta améba. Nebo já skočím na ní. Lépe řečeno, já zkusím jít dolem. Nebo já jsem to chtěl se dostat dál. No, tak to musím horem, když už to mám nacvičený, sakra. Ale dole by to bylo určitě jednodušší, když je to teďka dole těžší. No, takže teďka možná by to nešlo. Teďka by to nešlo. A já teďka jdu zase zpátky na smrt. A teď, když spadnu sem dolů, tak spadnu přímo na ní. No, tak to nejde. Co já budu dělat? A to vemu asi spodem, já to zkusím zase dolů. Protože tohle už se mi dvakrát nepovedlo.
Si to tam mám aspoň trošku vychytaný. To bude ještě těžší. Určitě. Prčic. Dobrý. Žiju. Tady nejsou hořící ryby. Ne. No, tak tohle už asi nepřežiju. Mohu ještě přeskočit. A teďka musím spadnout tady na tu plošinu. Na žebřík. A tady jsem skončil, ne? Nebo kde to bylo? A tohle vypadá jednoduše. Tady jsem ještě nemohl skončit, to prčic. To je úplně konec, jo. No proto. Budu chodit spodem. Tady jsem zbytečně vyplejtval dva životy úplně jenom na to, že jsem se chtěl dostat normální cestou nahoru. Musím šetřit a střílet jenom až když je to potřeba, nebo já vystřelím ty čtyři obrovské koule a pak nemám čím pálit, jenom tam máchám ručičkou. Já jsem se tady dlouho zastavil, to nebylo dobrý. Takhle nahoru, jako že jdu sem. A pak to jemu tudy. To nečekali. Ty ryby. Já nevím, jestli tohle bylo odvážný nebo úplně šílený, tam jenom takhle sejít. No tak tohle nevím taky, jaký bylo, ale rozhodně jsem se bál. Sakra. Nějaká špatná synchronizace tady. No. Tak a oči tam tentokrát šli jinam. Nejdou naštěstí po mně, chodí si tam náhodně, takže je to v pohodě. Tak tohle mělo být taky dobrý, že tady jenom takhle spadnu. Sem takhle jenom vyskočím, to je taky v pohodě. Oko jenom takhle zabiju, paráda. A sem taky by to nemělo být úplně těžký spadnout, skočit. Sice jsem to tam ale netrefil, ale to v pohodě. Ryba, rychle pryč, nemůže nechat vydechnout. Ježišmarja, teď jsem to viděl a věděl, jenom se mi to nepovedlo. Musím znova rychle. Jste dobrý ryby. Ještě lepší ryba. Onem padám pryč. Nemůžu čekat ani na bonusy, no tohle mě klidně zabilo, že jo. Vůbec nikoho to nezajímá, že mě to zabije. Ona ta plošinka nedojela dál. Tak tady se nesmí čekat. A ta plošinka nedojede dál. Tam se zrovna asi čekat mohlo zrovna. No tohle mi dejte, tak se mi to líbí. A to stejně nikdy nepoužiju, že mi je to jedno. Zmizte, tak. Takže, spěchat. Jako dole je to nebezpečný na to, že musím rychle někam jít. A nahoře je to nebezpečný to přeskakování. Fuj. Ryba mi šla dozad. No tady to přeskakování taky není moc lepší teda. Teď jsem to mohl dát, já se bál. To tady ještě neměl občíhnutý. Jestli se to oko rozhodne jít dolů, tak je po mně. Ty plošinky nejsou procházející, takže jenom někdy teda. Já jsem se bál tam skočit, protože tam bylo oko. Mohl jsem si to ještě, hele, já jsem tady. Mohl jsem si to ještě rozmyslet. Jsem měl čas. To oko leze skrz zeď? Tak to pojď teda. A vypadá, že cíleně někam šlo, takže by bylo přece jenom trochu navádějící. Sejmu, pak skočím na tuhle plošinu. Tak by to mělo být v pohodě, ale pak musím hned zdrhat. Tam začnou rybolovit ryby. No, tak já nevím, jak rychlejš už to mám udělat. Je fakt, že jsem se tam trošku zasek, to zase jo, ale by to jako mělo vliv, jo. Tohle je taky dobrý.
Nebo zabiju. Takhle. Kdybych neměl speciálku, tak nevím. Tak. Takhle. A rychle padám pryč. A víc už jsem pro to udělat nemohl. Jestli tady bude ryba, tak... Ono mě skočí oheň. Teď tak vysoko neskákal, ne? Proto tam stojím na kraji a nebojím se. Tak to je konec. Myslím si, že kdybych se hodně snažil, tak se ještě za tenhle level dostanu, ale to je peklo. Hra z roku 90. No, grafika je teda, jako třeba grafika té postavy, nic moc. Ale vlastně to jde. Grafika té mapy je hrozná, tam nejde poznat vlastně, co mě čeká. Ale jinak docela dobrý. Ta hra připadá mi tak trošku splácaná všelijak. Že ty nepřátelé tam nedávají moc často logiku, že to jsou prostě nějaké věci jako kapky a nějaký ty améby. To si mohli odpustit a dát tam mě třeba netopíra, jo, místo ty kapky. No, bylo by to lepší. No. No ale nevadí, jako celkem dobrý. Jsou tam různý tajné věci. Možná bych se mohl podívat na nějaký ten let's play ještě, jestli... Protože jsem na to nepřišel. Tam je nějaký propadlo, nevím, jak se dostat dolů. Pak je tam nějaká neprůchodná věc s nějakým hnízdem v prvním levelu. Nejde to rozbít, nejde tím projít. Ono by mi to stejně nepomohlo, kdybych se tam dostal. Protože to jsou maximálně nějaký piva, což jsou asi jenom body, a potom ty věci, ty střely, no, ale to mě tak jako nevytrhne úplně. Takže první level docela těžký, pak když jsem se naučil, jak na to, tak vlastně zase tolik těžký není. A dole dokonce nemusím přeskakovat ty žebříky, ale můžu skočit na ten hrob, když ho neprobudím, teda pak už na něj skočit nejde, když je probuzený. A hned na ten poslední žebřík a sejmout to, takže to je v pohodě. Druhý level je úplně parádní, ten se mi líbil nejvíc. Takový pohodový. Líbí se mi, že tady není čas nikde žádný. Nic neubíhá, můžu si to tam časovat, jak chci. Pohodička. Hlavně v tom druhém levelu, kde ani ty nepřátelé nelezou furt znova. Pokud, no oni jako lezou, ale třeba ta vosnatá koule se tam furt objevuje a tak. Nebo takový ty lítající věci. Ale je to takový úplně pohodový, takže krásně to sejmu nebo přeskočím v klídku. No a třetí level, ten je horší. Tam je asi nejhorší na tom to. Samozřejmě zase klasický problém, jak jsem říkal, s těma plošinkama, že oni jezdějí, prostě jede. Jede a když chce na druhou stranu, tak hned jede na druhou stranu. A vůbec nespomalí nic, takže člověk neví, kam ta plošinka dojede. Aby si to mohl načasovat vlastně. Buď by měla zpomalit na konci, aby i líp se na to naskočilo. A nebo by měl být aspoň na tom pozadí nějaká rejha, ve který rejze ta plošinka vlastně jezdí v nějakých kolejích, abych viděl, kam ty koleje až vedou a kam ta plošinka vlastně až dojede. To by hrozně pomohlo při tom skákání a to byl jediný důvod, proč jsem nechtěl už chodit horem tady na konci, ale šel jsem spodem, kde mě to taky moc nezachránilo, protože ty plošinky tam byly taky. Ale bylo to pořád trošku, řekněme, jednodušší, než když jsem šel tím horem. No. A taky blbý je tam to, že když přejdu nějaký most, který se propadne, a já potom potřebuju, nebo spadnu zpátky a potřebuju ho přejít znova, tak už ho nepřejdu. Jo. To už jsem odsouzený k smrti. Ale vypadalo to, že ten starší most, co byl už za obrazem, se tam zase znova objevil, tak jsem se chtěl vždycky dostat úplně jako zpátky a pak to znova teda přejít. Jenže úplně zpátky jsem se dostat nemohl kvůli tomu, že jsem žil zpátky, jak jsem se skočil nebo spadnul přímo na toho nepřítele, který se tam objevoval. Takže už se to nedalo vlastně. Jsem mohl akorát spáchat sebevraždu. Což je škoda teda. No, no ale to, tady vůbec žádný klid není, když jsem chodil tím spodem. Nahoře byl trošku klid, ale dole. Tam buď mi to hoří za zadkem, skáčou tam ty ryby, které skáčou i skrz ten most, což je teda blbý. Často mě zabili. A potom jsou tam takové místa, kde ty naváděcí voka mě sice nezabily, ale byly dost nebezpeční, protože oni pomalu lezou a když dolezou do nějakého místa, kde
já potřebuju už skočit a nemůžu je zastřelit, že jsou v takovém blbým úhlu, tak s nima nemůžu moc dělat. Vlastně mě zabili, myslím, někdy. No. No a tam dál zase všechno na mě padá, ze zhora padají bodáky, ze zdola skáče oheň. Ještě tam byl ten akční shooter, který skákal úplně divně. On padá dolů a když padá ze schodu dolů, tak skočí nahoru ještě jako v oblouk. Takže to je dost šílený. A nejde zničit, no, to je ještě horší. A ten mě tady neotravoval, ten mě otravoval tam nahoře, no, ale já bych možná došel do stejného místa, si myslím, kde by byl společný exit, jenom bych přišel spodem. A nebo by tam byl úplně jiný exit, no. Už se nedovíme. Takže za mě nemoc hezká hra, i když to prostředí a tak to je docela pěkný, takže zase bych asi neřekl, že to není moc hezká hra. A jako v pohodě, graficky. A co se týká hratelnosti, tak to taky není špatný. To házení speciálek je docela divný, že já musím hodit kouli a držet dolů a tím jí změním tu jednu. Když házím další, tak ty ne, ale jenom tu jednu změním, že ona začne blikat a za chvíli vybouchne a podle toho, jakou má barvu, taková je to speciálka. Takže tím se nedá to moc někam nasměrovat ještě možná, ale v té rychlosti ne. Ale rozhodně se s tím nedá moc šašit, jak bych si představoval. Takže já jsem to využíval hlavně na to, že čím mám větší tu zbraň, tak čím je ta koule větší, tak tím toho trefí vlastně snadnějš ty nepřátele. A tu speciálku jsem používal hlavně tu fialovou, když jsem šel horem, abych zabil ty tvrdý lebky a mohl rychle pryč. Že to zabilo všechno na obraze. Bylo dobrý, když jsem to měl. Kromě šutru, ten to nezabilo, samozřejmě, takže zabil on mě. Protože je to takový neintuitivní, když ten šutr jede se schodů dolů a najednou na každém schodě skočí ještě do vejšky. Tak já jsem byl rád, že bych byl rád, že ho přeskočím a on si tam ještě takhle vyskakuje. No a to je asi všechno. Jo. Mám tam všelijaký bonusy, tam sice sbírám. Jednou jsem měl nějakou nesmrtelnost. Ale sbírám různý bonusy, jako nějaká taková modrá helma, nebo co to bylo. A to jsou všechno, nebo takový náhrdelník, a to jsou všechno asi jenom body, stejně jako ty piva. Mně by úplně stačilo, kdybych tam sbíral jenom, kdyby ty body aspoň k něčemu byly, možná byly. Takže dostanu možná nějaký životy, ale to asi nedostanu, protože předtím, jak jsem měl 60 tisíc, nevím vůbec, kde jsem to vzal. A podle mě jediný vysvětlení je, že jsem používal tu speciálku, jak jsem tam se snažil probourat, to propadlo, což taky nešlo, ale během toho to vždycky zabilo všechny na obrazovce. Tak to mi asi dalo nejvíc bodů. Ale jistě to nevím, hleda, že bych se podíval, co se tam opravdu dělo na tom videu potom. No, takže jinak celkově škoda, že ta hratelnost v tom třetím levelu hlavně je taková hrozná. Mě tam všechno zabíjí tak hrozně rychle a nemám tam vůbec klid, na rozdíl od toho druhého krásného levelu, kde jsem měl taková oáza klidu, to bylo. Škoda, no. Ale zase je dobrý, že v tom druhém levelu to bylo něco trošku jiného, že jsem tam jel na loďce. Takže můžu čekat, že v některých dalších levelech dál taky bude něco ještě jiného, že tam třeba poletím nebo něco takového. Takže v tomhle smyslu docela propracovaná hra. Takže já ji dávám průměr a docela dobře jsem si zahrál. Ještě bych viděl tam šanci na zlepšení, že bych opravdu tohleto pokořil, buď horem nebo spodem. Jo, ještě je tam jedna nevýhoda, že ty plošinky, co tam jezdějí, tak já se můžu o ně praštit do hlavy, takže když oni tam jezdí takhle nějak dvě a já potřebuji z jedné skočit na druhou a teď oni jsou takhle a jsem tady, potřebuji skočit na tuhle druhou, tak musím skočit tudy sem, ale normálně v normální hře bych skočil takhle šikmo a chci to udělat i tady a když to udělám, tak já se praštím do hlavy a spadnu dolů, místo abych jí proletěl a spadnul na ní. To je taky taková nevýhoda docela. A přitom na tom jednom místě, v tom pekelném levelu, když projdu nad těma rybama a rychle skočím nahoru, tak tam jezdí plošinka až na tu pevninu. A tam stačí počkat, až ona, plošinka, jede, přijede nad tu pevninu. A já jsem na té pevnině. A stačí, abych skočil a teď v tom případě proskočím. Ten kousíček, takový bezpečný nalezení na to. Tam to jde. Ale jakmile do něčeho praštím hlavou, tak tam to nejde. Proskočit. Takže já to ukončuju. Celkem fajn hra.
Zavírám. Myslel jsem si na první pohled, když jsem to začal, že to bude něco horšího teda. Ale nakonec docela dobrý. Odstranit řádek. No a můžu, počkat, vy to nevidíte. Odstranil jsem řádek důležitý. A jdu hlosovat platformu s další. Další platformu z, no prostě další platformu, ze který budu hrát. A to bude platforma, která má název zase PC Engine. Neměl bych přidat nějaký pravidlo, že dvakrát po sobě se nesmí vylosovat jedna a ta sama? Ne, to ne. Protože až si potom 10krát za sebou vylosuju Amigu, tak bych nemohl. Takže příště to bude zase PC Engine. No, tam máme tady. A z toho PC Engineu to bude hra, která má název Ballistics. To bude něco se střílením. Nějaká balistika. Případně náhradník číslo 1. Toilet Kids. To si dokážu představit a bude to asi něco strašného. A nebo náhradník číslo 2. Rabio Lepus Special. Skoro bych řekl, že už jsem to někdy slyšel, ale nevím. Tady se můžete podívat na webové stránky. Ještě si narovnám kameru. Kde je seznam videí, který jsem natočil. Případně je tam možnost pořídit si nějakou odměnu. A trochu mi tady s tím zamíchat. Protože příště budeme hrát Ballistics. Trošku mi to připomíná na Amize hru Tanks. To je taky tank. Má společného něco se střílením. A X na konci. Tanks. Což byla taková hra s tankama proti sobě, srandovní. Jednoduchá, ale bavilo mě to. Ani to snad nešlo pro jednoho, no možná ten počítač, jo. Ale to, proti počítači to nebyla zábava. Takže tohle je zase Ballistics, to je balista, balistika, něco společného se střílením možná, a X na konci. Teď kdyby to byly taky nějaký tanky, to bylo dobrý. Ale to nebudou. To bude něco komplikovanějšího, určitě, že jo. Takže se na to podíváme příště.